takzvaného holandského typu. Holandský typ znamená, že na zděné konstrukci je potom otočně uložena část, kde je uloženo větrné kolo. Takže prošli jsme si tuto technickou památku od shora dolů. Fungoval až do roku 1946. No a od roku 1973 je zpřístupněn jako technická památka pod Technickým muzeem Brno. Součástí větrného mlýna je ještě hospodářské stavení, které bylo postaveno dodatečně až po roce 1910. Jinak historie mlýna je známa od roku 1842, kdy byl postaven. V té době po postavení mlynář se svou rodinou bydlel přímo v mlýně, v nejnižší části. Ta nejnižší část je ještě podsklepena z 1/3, která sloužila jako úschovna potravin a podobně. A jak jsem říkal, teprve po roce 1910, kdy jeden z nájemců mlýna se vrátil z USA a přistavěl tady to hospodářské stavení. No a poslední z mlynářů, z rodiny mlynářů, která ho měla v pronájmu nebo v držení, nebo zemřel v roce 1971, nějaký pan Kašík. Takže nad Kuželovem větrný mlýn Kuželov, technická památka, spravovaná Technickým muzeem v Brně. Mám takový dojem, že Štýpský mlýn je rovněž holandského typu. To znamená, rovněž ta vrchní část je otočná. My jsme byli v mlýnech německého typu, kdy vlastně celý mlýn se natáčí proti větru. Celý mlýn, protože jsou dřevěné, jeho konstrukce, aby byly lehké. Tak tady na zdi je napsané větrný mlýn v Kuželově, technická památka. O ty technické památky je poměrně velký zájem, protože hrady, zámky, ano, a výklad o dobrotivých majitelích už to lidi nebaví. Jsou v kurzu teď skutečně technické památky, tak tady je vidět ta vrchní část toho mlýna.